Já vám přeju krásný den tady v projektu Detoxikuj život u vysílání, které se bude točit okolo tématu, o které si často píšete. A to je téma úzkosti, strachu a pochybností, které kromě dospělých, tedy kromě nás, často mívají i naše děti, potažmo dospívající, adolescenti a tak dále. To znamená, toto vysílání primárně se budu snažit vést tak, aby bylo přínosem pro ty, kteří jsou mladší než my. Jsou to tedy už hotové bytosti, ale ještě v dětských anebo v mládežnických tělech. Přeju vám ještě jednou krásný den. Na začátek bych vám ráda řekla pět takových rychlých informací, které se tady v projektu Detoxikuj život dějí. A hned poté se budu zaobírat tématem, které jsem avizovala. To znamená strach, úzkost a pochybnosti u našich dětí. První věc, o které bych dneska chtěla mluvit, jsou trička z luninkovské edice Detoxikuj život. Píšete mi, že trička na e-shopu jsou vyprodaná, alespoň ve velikostech, které scháníte. Chtěla bych vám ujistit, že jsme teď zrychlili proces naskladňování, to znamená, ať už si vyberete jakékoliv tričko z luninkovské edice, to znamená s nosným energetickým citátem na zádech a vepředu s obrázkem pro vaše dítě nebo pro vaše dospívající, tak i když uvidíte, že není skladem, tak ho budete mít maximálně do 2 týdnů doma. Tak toto bude vypadat minimálně ještě měsíc, potom samozřejmě před Vánoci, kdy už ta situace je úplně jiná a objednávek se řídí poměrně dost, nemůžu zaručovat tuto dobu. Takže pokud chcete udělat svým dětem radost, anebo si ji chcete udělat teď hned, tak se podívejte na e-shop. Link byste měli vidět tady někde kolem tohoto videa. Druhá věc, o které bych chtěla mluvit, je knížka Cesta k mému majáku. Většina z vás už má knihu předplacenou, ostatně tak to děláme s každou mojí knížkou, takže já bych vám chtěla jenom říct milou zprávu, že kniha je v tiskárně, právě se tisknou jak speciální energetická překvapení, tak samozřejmě i kniha sama a budete ji mít. Zhruba maximálně do 14 dnů budeme rozesílat vám všem, kteří jste si objednali v první dávce až domů. Třetí věc. Vědomí kemp v Asii. Častý dotaz je na webu. Bude v únoru příštího roku a bude ve Vietnamu na naprosto nadpozemsky krásném místě, na které se potom můžete podívat nejen na stránku s kempem, kterou najdete na mém webu, ale můžete si toto místo samozřejmě najít i na Google anebo na Bookingu a podívat se nejen, co všechno tam je a co nás čeká, ale jak výhodně vlastně jsme získali možnost tam kemp uspořádat, protože je to z mého pohledu za normální cenu velmi, velmi, velmi nedostupná destinace. Je to vlastně naprosto uzavřená část poloostrova, kde je pouze a jenom tento resort, který má nádherný, ale obrovský parky, hory, prales, prohánějí se tam languři a je tam rozesetých pár vil a jinak tam vlastně není nic, co by nás rušilo. To znamená, nejsou tam silnice, řeší se to tam úplně jiným způsobem, není tam žádná infrastruktura, není tam zkrátka nic, co já považuji za rušivý element a přitom to je něco úžasného. Jestli vás to zajímá, podívejte se na můj web, je tam video, jak jsem k tomuto místu dospěla, jak probíhala ta domluva a všechno, tak uvidíte, zdali vás to osloví, anebo ne. Čtvrtá věc, o které bych se chtěla zmínit, je moje první podzimní přednáška tohoto roku, bude v Olomouci. Vstupenky ještě jsou, najdete je jak na mém webu, tak i u pořadatele, to znamená pořadatelem je Kino Metropol v Olomouci, takže když si najdete na jejich stránky, tak tam najdete vstupenky a můžeme se vidět už za pár týdnů osobně v Olomouci, pokud tam přijedete. Nosným tématem této přednášky bude jak najít svoje poslání, tedy jak žít svoje poslání,
Součástí bude velmi silná dynamická meditace v té kolektivní energii několika set lidí, takže věřím, že to bude setkání, které se vám nějakým způsobem dostane pod kůži a bude ve vašem životě znamenat impuls ke změně. Impuls, který spousta lidí potřebuje. Ptáte se i, jestli vzít děti na přednášku. Ptali jste se mě na to v mailech. Myslím si, že děti, které už v prospěšném myšlení nějakým způsobem jsou, to znamená například čtou knihy o Luně, bavíte se s nimi tímto způsobem a vedete je tímto způsobem, tak je určitě vezměte sebou. Tak, to je Olomouc a poslední věc, o které jsem se chtěla zmínit, jsou lidé, kteří dostanou ode mě volné vstupenky do Lucerny, Lucerna na 11. prosince, kdy budeme křtít knihu Cesta k mému majáku, kmotrem je astrolog Tonda Baudyš, ale i na 18. prosince, kdy bude přednáška a dynamická meditace, jsou vyprodané. Každopádně jsem se rozhodla v minulém příspěvku tady na stránce některé volné vstupenky, které jsem měla ještě pro sebe vám věnovat, takže výherce najdete u tohoto příspěvku tady na facebookové stránce a nebo pokud se budete dívat až ze záznamu na YouTube, tak je najdete i v popisu tady na YouTube u videa. Každopádně se tam podívejte. A dneska, pokud by někdo měl potřebu v Lucerně být, tak jsem se rozhodla, že intuitivně vyberu ještě dva z vás, takže mi napište do komentáře, že byste vstupenky chtěli a proč. Proč vnímáte, že byste tam měli být zrovna vy. Tak, to je na úvod všechno a teď bych se ráda posunula k tématu, pro který tu dneska jste. Vzhledem k tomu, že to je první živé vysílání určené náctiletým a dětem, tak to bude takové testovací vysílání v tom smyslu, že vás poprosím, abyste mi psali do komentářů, jak moc to je srozumitelné a jak moc budu muset přecházet z mé dospělácké hantýrky do řeči, která je obvyklá ve světě vašich ratolestí a dětí. To znamená, pokud už tady jste, tak já vás moc vítám a pevně věřím, že mi budete rozumět. A pokud ne, tak vy anebo vaši rodiče, ať mi napíšou do komentáře, co potřebujete dovysvětlit, čemu jste rozuměli špatně nebo méně. A já to po ukončení vysílání ráda udělám a vezmu si z toho po naučení pro příště. Dnešním takovým nosným tématem, o kterém bych chtěla mluvit, jsou úzkosti, strachy a pochybnosti, které v průběhu života cítí určitě v nějaké situaci každý z nás. Někdo je cítí víc, někdo méně a je to tak standardní. A každý z nás se s nimi umí jinak poprat, potažmo je řešit. To znamená, zatímco jeden člověk, jedna lidská bytost, jedno dítě, jeden z vás může mít z nějaké situace i noční můry a může se tím trápit měsíce a může se tím opravdu zaobírat a užírat týdny a měsíce, tak druhý z nás to dokáže hodit za hlavu za pár dní a de facto na to zapomene. To je taky normální. Každý z nás má úplně jinde hranici toho, co mu vadí, hranici toho, co mu není příjemné, co mu je příjemné. Každému z nás se stejně tak líbí něco jiného, každému z nás vyhovuje něco jiného. A je to tak v pořádku. Co je důležité pro vás, je umět najít tu hranici, která je opravdu vaše. To znamená, není to hranice, kterou vám někdo nastavil, protože třeba říkal, že byste to ještě měli zvládnout, že byste to měli dokázat, protože už je vám 10, 15 nebo 18 let, že byste to měli překousnout, protože to se v životě děje a tak dále a tak dále. Ne. Každý z nás má tu hranici jinde a hned na začátku je důležité si položit otázku, kde zkrátka
je ta vaše hranice u toho problému, kterým se právě teď zaobíráte, nebo trápíte, nebo vnitřně užíráte, kde je ta hranice, za kterou vy už zkrátka nemůžete jít a vnímáte, že je nutný to vyřešit, protože to pociťujete nepříjemně na svém těle, pociťujete to nepříjemně ve své mentální rovině, pociťujete to zkrátka jako něco, co je problém, co je potíž a kvůli čemu špatně spíte, nechcete chodit ven, nechcete chodit do školy a tak dále a tak dále. Pokud je to v tomto bodu, pokud v tomto bodu se nachází něco, co vás trápí, potažmo se to bojíte někomu říct a tak dále, je důležité si nastavit hranici a pochopit, kde vzniká strach, kde vzniká úzkost a jak s nimi naložit nebo jak to udělat, aby se vám ulevilo, aby vám bylo lépe. Já, když jsem byla malá holka, tak jsem měla spoustu a spoustu pochybností sama o sobě. Pamatuju se, že v první třídě, když jsem působila opravdu zvláštně, měla jsem bílou průsvitnou pleť, hodně pych, kudrnatý vlasy, ostříhaný podle hrnce, protože tenkrát se to tak dělalo. To znamená, maminka mi dala hrnec na hlavu, kolem dokola mě ostříhala a asi si umíte představit, jak to vypadalo, když se moje kudrnatý vlasy takhle stočily. Takže jsem byla vlastně takový světlý, kudrnatý, průhledný stvoření. Byla jsem velmi hubený stvoření, neměla jsem moc fyzické síly, kterému přišlo, když se octlo ve škole, že se ocitlo opravdu v džungli. Nebyla jsem zvyklá na to, že by mě někdo řezal houbou do obličeje, nebyla jsem zvyklá na to, že by mi někdo kradl svačinu, nebyla jsem zvyklá na to, že mě někdo bude neustále posuzovat a porovnávat s ostatníma dětma a bylo mi to nepříjemné. To znamená, když jsem byla na prvním stupni základní školy, tak jsem se cítila opravdu špatně. Jediné moje štěstí, moje obrovské štěstí bylo, že jsem měla mého dědu, který většinou na moje trápení měl nějakou radu, měl nějakou podpůrnou informaci, která mi zkrátka pomohla, že se mi ulevilo. Víte, já jsem vyrůstala u dědy a u babičky a když jsem přišla domů a něco mě trápilo, tak první, kam zamířily moje nohy, byly k dědovi, sedla jsem si mu na klín a vyprávěla se mu, co se zase stalo. Ten první stupeň v základní škole byl pro mě opravdu obtížný, protože jsem vyčnívala naprosto ve všem. Byla jsem holčička, která šla do školy a už plynule četla. To znamená, nějaké slabikování jí nebavilo. A tudíž každé moje přečtení celé věty bylo bráno jako, že vyrušuju a většinou jsem dostala i poznámku, že to čtu jinak, že čtu špatně a tak dále. A já jsem tomu nerozuměla, moje duše tomu nerozuměla. Ptala jsem se pořád sama sebe, kde dělám chybu, vždyť to umím. A pořád to bylo nedostačující, protože to zkrátka nebylo to, co se ode mě očekávalo. A hned tady si můžeme říct jednu věc. Víte, my se často hodnotíme podle toho, co se od nás očekává. Většinou se chcete zavděčit mamince, tatínkovi, babičce, paní učitelce, paní družinářce, kamarádovi, kamarádce. A snažíte se a snažíte se. A když se vám to nepovede, když ten druhý to nepřijme dobře, když se mu to nelíbí, když s tím není spokojený a tak dále, tak my hledáme chybu u sebe. I já jsem to dělala. To znamená, vždycky, když se něco takového dělo, tak jsem nepřemýšlela o tom, že každý člověk může mít jiný názor a hlavně, že každý člověk, každý váš kamarád nebo kamarádka může mít svoje trápení a tudíž podle něj soudí i vás, ale přemýšlela jsem o tom, jak je možný, že zkrátka jsem jakoby neuspěla v této soutěži toho očekávání. Nedokázala jsem naplnit očekávání a to mnohokrát. Nedokázala jsem hodit balón ve vybice přes síť. Nedokázala jsem skočit na tělocviku dostatečně daleko. Když jsem skákala přes kozu nebo přes bednu, tak jsem si vždycky omlátila nohy, protože jsem byla nejmenší ze třídy a zkrátka to pro mě bylo
úplně jiný, úplně jiná ta výzva, když se tam tyčila ta obrovská koza nebo bedna, než když skákal někdo, kdo byl o hlavu nebo i o dvě hlavy vyšší. Nedokázala jsem naplnit očekávání některých spolužáků, kteří chtěli, abychom umísťovali učitelům napínáčky na židli anebo po sobě mokrou smradlavou houbou z tabule házeli o přestávce. A tak jsem proplouvala těma přestávkama a těma hodinama a pořád a neustále mě někdo hodnotil. Pořád říkali, jaká bych neměla být, jak bych měla uvažovat, jak bych se měla chovat a pořád jakoby s ničím nebyli spokojeni. A ve mně to postupně zvyšovalo stres. Jo, byla jsem pod takovým tím tlakem. Možná to cítíte i vy. Takovej ten tlak, kdy máte pocit, že neobstojíte před ostatníma a kdy máte pocit, že zkrátka se nemůžete nikomu zavděčit. A víc se o to snažíte. A většinou, jak se víc a víc snažíte a jak jste víc a víc ve stresu, tak vám to víc a víc nejde. A pak, když už to nejde a nejde a nejde, tak můžete mít taky pocit, že jste úplně k ničemu. A nebo pocit, že na vás vlastně není nic, co by ty lidé měli chválit, a nebo vůbec nic, za co byste se měli lidem líbit. A začnete porovnávat i věci, které by vás do té doby vůbec porovnávat nenapadlo. Začnete porovnávat to, jak vypadáte, jaké máte vlasy, jaké máte nohy, jestli jste dostatečně vysocí, hubení nebo silní, jestli máte oči modré, zelené nebo hnědé, velké nebo malé, jestli máte menší nos, větší nos, zakřivený nos nebo rovný nos a hledáte a hledáte a hledáte a pořád něco nacházíte, něco, co není v pořádku. A pokud se vám toto děje, tak samozřejmě je vám nepříjemně, necítíte se v tom dobře. Máte pocit, že váš život není v pořádku a cítíte z toho úzkost, cítíte strach, cítíte nejistotu a ty pochybnosti o vás jako o naprosto úžasných bytostech se zvětšují a zvětšují a zvětšují až do takové výšky, že máte takovouhle hlavu a pocit, že se na sebe nemůžete ani podívat. No a někde v tomto bodě začínají se děti trápit až tak, že dokonce se začínají poškozovat, že začínají uvažovat o tom, proč tady jsou, že začínají přemýšlet o tom, že by se měli vyhýbat lidem a radši být doma a moc nevylézat ven, že se bojí projevit, takže ve třídě jenom sedí a mlčí, a nebo dokonce dělají i to, co chtějí ostatní, i když to vůbec nechtějí dělat. A to se neděje jen ve třídě, ale i leckde jinde, jen proto, aby se alespoň trošku začlenili do toho kolektivu, do kterého byste tak moc chtěli patřit. A víte, tohle neplatí jenom pro děti, to platí i pro dospělé. A i když to možná teď nevidíte, tak to může zažívat stejně tak vaše maminka nebo tatínek v práci, kde také jsou lidé a můžou to zažívat mnozí a mnozí lidé na mnoha a mnoha místech. A jsou to věci, které člověka zkrátka trápí. Naše společnost není moc nastavená na tom, aby nás naučili, jak prožívat štěstí. Jak to udělat, když se sakra cítíme špatně, aby jsme se začali cítit lépe. Ostatně určitě to znáte sami, když se podíváte třeba na internet, i když to nedoporučuji, tak věřím, že mnozí z vás se tam dívají, tak první, co tam uvidíte, jsou zprávy. A co je v těch zprávách? Podívejte se s váně, s maminkou nebo s tatínkem, nebo sami, vy větší, po ukončení tohoto vysílání na první stránku jakéhokoliv serveru, kde jsou zprávy. Z 10 zpráv bude 9 negativních, někdy i 10. Je to děsivý a je to o tom, že ať my se podíváme kamkoliv, tak v tomto stavu, kdy se necítíme dobře a kdy máme nějaké trápení, nás to jenom a jenom a jenom podporuje v této náladě, v tomto rozpoložení, které vám extrémně škodí. To znamená, přečtete si zprávy, jsou opravdu špatné.
Podíváte se do komunikace s přáteli a například zjistíte, že vás nepozvali na nějakou oslavu nebo že vám někdo neodpověděl na zprávu a cítíte se špatně. Podíváte se do komentářů na svůj Facebook a máte pocit, že nikdo nepochválil vaší fotku nebo že vám někdo neodepsal nebo zkrátka, že někdo se směje tomu, jak jste se vyjádřili vy k určitý situaci a cítíte se špatně. Přijdete do školy a tam zjistíte, že z vašeho pohledu úhlu jsou všichni hezčí, všichni atraktivnější, leckteří chytřejší, anebo zkrátka bytější, rychlejší a cítíte se špatně. Vyspíváte a zjistíte, že vaše kamarádky mají kluka, anebo holku, to je jedno, anebo kluci kluka, nebo holku, to je taky jedno, ale vy nemáte nikoho. A zjistíte, že se cítíte špatně. Máte pocit, že někdo má víc věcí, protože rodiče mají víc peněz a cítíte se špatně. Zkrátka se podíváte na Instagram a vidíte ty úžasné fotky a cítíte se špatně. A těch možností, jak se dneska cítit špatně v tomto choulostivém věku, kdy vám je 9, 12, 15 nebo 17 let, je tolik, je toho tolik, že zkrátka většina dětí, bohužel, a dospívajících se cítí špatně. Otázkou je, jestli to je nutné a jestli opravdu, ale opravdu to vaše rozpoložení ovlivňuje to všechno, o čem jsem tady mluvila, anebo jestli to můžete změnit vy. Možná máte v ruce klíč, který jste jenom doteď neviděli. Možná máte v ruce kouzelný klíč, který pokud se naučíte používat, a věnujete tomu nějaký čas, ať už sami, nebo s maminkou, nebo s kamarádkou, nebo s kamarádem, tak se váš život změní. Tak najednou můžete ve vašem životě opravdu prožívat to, co chcete. Štěstí, spokojenost, úspěch, naplnění, zkrátka to, po čem tajně toužíte. A dokonce se můžete zbavit i pocitu, kterým říkáte úzkost, kterým říkáte strach, nejistota, pochybnost, nervozita nebo stres. Můžete to dokázat a můžete to dokázat vy sami. Pokud se teď rozhodnete, že chcete, tak mi napište do komentáře, že chcete a já budu pokračovat. A nebo ať to napíšou za vás vaše rodiče. Protože považuji za velmi důležitý, abyste v následujících minutách byli pozorní a abyste vnímali, co vám říkám, protože ty věty můžou změnit kvalitu prožívání vašeho života. Protože já jsem si tím prošla, spousta lidí kolem mě si tím prošlo a funguje to. Ale to rozhodnutí, jestli do toho půjdete a to rozhodnutí, že to chcete, je na vás. Takže já teďko počkám půl minuty a vy mi napište do komentáře, jestli to chcete. Už píšete. Tak já vás nebudu dál napínat a budu pokračovat. Víte, jako důležité považuju, abyste jako bytůstky, jako lidé, jako děti, jako my všichni, přestali dělat několik věcí. Nejdřív vám je vyjmenuju a pak vám řeknu, proč to děláme, jak s tím přestat a jak to můžete změnit. Důležité je, abyste se okamžitě přestali kritizovat. Pro Boha přestaňte se kritizovat a přestaňte kritizovat jiné lidi a děti. Řekněte si zcela upřímně, kolikrát někoho kritizujete, kolikrát se na někoho zadíváte a řeknete si třeba jenom ve své hlavě, že je tlustý nebo že je moc hubený, že má ošklivý vlasy, účes, že je hloupý, že má na sobě něco ošklivého, že mu to nesluší, že je nepřátelský, že je špatně naladěný a tak dále. Všichni lidé většinou jsou v nějaké životní etapě, kdy kritizují ostatní lidé. A sami jsou také kritizováni, protože většina lidí okamžitě namítne to, že jsou také kritizováni, že vnímají, že je lidé kritizují, že je kritizují rodiče, že je kritizuje trenér na tréninku, že je kritizuje vychovatel v družině, že je kritizuje učitel
ta na klavíru, že je kritizuje kamarád, kamarádka, známý, sousedka, pořád na vás může někdo vidět něco, co se mu nelíbí. Přesto, pokud vy chcete se změnit a pokud chcete změnit to, co se vám děje, budete muset s tím začít vy. Přestat kritizovat ostatní lidi. Vyprdnout se na to. Zkrátka si říct, že vy jste s kritikou skončili. A pozor, nejenom s kritikou ostatních lidí, ale i s kritikou sama sebe. Jak často se díváte do zrcadla a říkáte si, že vám to nesluší, že byste měli mít hubenější nohy, menší břicho, větší svaly, jiné oči, hezčí vlasy. Jak často si to říkáte? Jak často se kritizujete za to, že se vám nepovedl úkol, že jste se něco špatně naučili? Jak často se kritizujete za to, že jste něco v životě pokazili? Že jste rozuřili maminku? Že jste někoho urazili? Že jste odsekli tátovi? Jak často se za to kritizujete? Neberte teď, jak často kritizují oni vás. Jak často vy sami sebe kritizujete? Často. Zamyslete se nad tím, protože jestli chcete jít po té cestě, kdy se vám na konci opravdu uleví, a to zcela zásadně, přestanete se kritizovat. Hned. Druhá věc, která je velmi důležitá, je nutné si odpustit. Hned všechno to, co máte pocit, že jste pokazili. Každý člověk toho pokazí spoustu. Kdybych vám měla vyjmenovat, co všechno jsem pokazila v životě já, tak bychom tu seděli do zítra. Každý z nás něco pokazil a víte co? Můj dědeček vždycky říkal, když jsem mu říkala na tom klíně, že jsem něco opravdu zkazila a mrzelo mě to a třeba jsem plakala. A on mi vždycky říkal, tak to pojďme oslavit. A já jsem vždycky říkala, dědo, jak mám oslavit, že jsem někoho urazila nebo že jsem nechtěně někomu řekla něco ošklivýho, zkrátka to ze mě vyletělo, nebo že jsem třeba rozbila hrnek, nebo že jsem neudělala úkol. A děda vždycky říkal, napřed se omluv, pokud to je třeba, a pak to oslav. A víte, co oslavujete na tom, že jste něco pokazili, že jste udělali chybu? To, že jste nabrali skrze tento proces obrovskou zkušenost. My lidé jsme tady právě proto, aby jsme se chybama učili. Každá naše jedna chyba je věc, skrze kterou se můžete něco naučit. Například se naučíte, že když naléváte horkou vodu do hrnku, tak musíte být opatrnější, abyste si neopařili ruku a hrnek pak vám nespadl a nerozbil se. Naučíte se, že někdy je lepší se na chvíli sklidnit, než něco druhému řeknu, protože ho to pak mrzí a pak to mrzí i vás. Naučíte se, že pokud se vám něco nepovede, například hod míčem, tak se vůbec nic neděje. Protože buď se vám to povede příště, anebo zkrátka jste určeni na něco jiného. Nebo zkrátka nebudete umět házet jako dalších 21 žáků ve vaší třídě, ale budete umět nejlépe angličtinu, nebo malovat, nebo pléct košíky, anebo zkrátka něco jiného. Víte, srovnávání ve školách je něco, co by mělo rychle skončit. Je to něco, co vás traumatizuje a něco, co vám ubližuje. Musíte mít na paměti jednu jedinou věc. Nikdo nikdy nebude stejný jako ti ostatní. To nejde. Každý z nás jsme takový balíček, představte si dárek nebo krabici, a v té krabici je spousta a spousta věcí. Některé vám jdou sami. Některé se musíte učit. A některé vám nepůjdou nikdy. A je to v pořádku. Protože pokud se nad tím zamyslíte, tak nikdy nemůže mít nikdo stejný výsledek jako ten druhý, aby ta hra byla férová. Pokud dva lidi budou běhat třeba ve škole 15 stovků, tak jeden bude mít delší nohy. Jeden mohl běhat od malička s maminkou a s tátou a druhý mohl začít běhat až ve škole. Jeden je lehký, jeden je těžší. Každý člověk je jiný. Někdo zkrátka má vlohy k běhu, někdo k házení míčem, někdo k tomu naučit se matiku a počítat, někdo k angličtině, někdo k technickým věcem, někdo krásně zpívá, někdo úžasně kreslí.
A všichni nás nutí, aby jsme se zaobírali tím, co nám nejde, a abychom to zlepšili. A z mého pohledu je to velká blbost. Pojďme se zaobírat tím, co nám jde a co nás baví, abychom v tom byli ještě lepší. A pojďme to, co nás nebaví a to, co nám opravdu nejde, se naučit pouze a jenom tak, jak musíme. To znamená, neplýtvejme zbytečnou energii na to, abyste dohnali někoho, komu jde úžasně matematika, když vás baví něco úplně jiného. Dávejte tu energii tomu, co vás baví. Je to důležitý, protože v životě se vám stanou pak takové věci, jako se dějí lidem kolem mě, kteří už jsou dospělí, kdy ti lidé se snažili něco naučit, něco v tomto oboru vystudovat a pak, když měli sami děti, tak zjistili, že jsou smutní, unavení, bez jiskry, bez úsměvu, bez štěstí, protože je to nebaví. Takže pro vás je důležité, abyste pochopili jednu věc. Dávejte nejvíc energie tomu, při čem se cítíte šťastní, co vás baví. A to ostatní se naučte pouze tak, aby to bylo snesitelné. Nemusíte mít ze všeho jedničku, ale je dobrý věnovat energii opravdu tomu, co vás baví, co vás naplňuje, protože to může být vaše poslání. To může být to, co vás bude nejen časem živit, jako vaše zaměstnání, ale může to být to, co vás bude udržovat naživu vždycky, když ve vašem životě budete cítit splín. Pokud výborně malujete a hrozně vás to baví a říkají vám lidé, že se tím neuživíte a že se tedy musíte učit matematiku, abyste mohli být například účetními, tak já osobně bych radila to moc neposlouchat. Protože pokud bude nešťastný účetní, který zapomene na to, jak malovat, tak lidem ani sám sobě moc štěstí a radosti nepřinese. Pokud ale tady bude člověk, který se zaměří na malování a bude přitom cítit štěstí a lásku k ostatním lidem, tak takový člověk, ať bude pracovat v jakémkoliv oboru, až bude velký, tak bude nosit lidem lásku, štěstí a radost už jen tím, že je. Protože jeho energetické pole bude v souladu s tím, co cítí. Protože dělá to, co ho naplňuje. To, co mu jde, to, pro co tady možná je. Je někdy těžký, aby to pochopili rodiče. Je někdy velmi těžký, pokud nás rodiče dlouho směrovali a směřovali někam jinam, aby jsme se dokázali od toho odchýlit i my, i sami sebe. Jo? My sami sebe. Protože máme pocit takového určitého závazku a vlastně se bojíme začít dělat něco, co bychom chtěli dělat. A to já považuji za velkou chybu. Za chybu, která vás ale naučí, že stejně nakonec budete muset se zase vrátit k tomu, co vás baví, protože jinak ve vašem životě nebude štěstí. Další věc, kterou je nutné opravdu přestat, je srovnávání lidí. Jo? To znamená podněcování k soutěžím. Moje děti už to přestali dělat dávno, možná s tím ani nezačali. Každopádně pokud vás někdo neustále nutí do nějakých soutěží a vy máte pocit, že když nevyhrajete, že stojíte za nic, tak se na to zkrátka vykašlete. Máte dvě možnosti. Buď soutěžit tak, že vám bude opravdu jedno, jak to dopadne, protože víte, že to je jenom soutěž, je to hra, není to nic, co by mělo určovat to, jací jste děti nebo lidé, bytosti a tak dále. A nebo zkrátka soutěžit přestanete a budete se spíš s ostatními dětmi ve vašem okolí vzájemně podporovat. Ona totiž taková ta soutěž, která začíná už ve školce, kdo si dřív obuje boty, kdo si dřív obleče bundičku a tak dále, může v mnoha dětech, v mnohých z vás vyvolávat nepříjemné pocity. Ono to má možná nějaké příjemné pocity pro ty, kteří jsou dostatečně rychlí zrovna na to oblékání bundy, potažmo,
v jiných a v jiných věcech později, ale má to velmi negativní dopad na ty, kterým to zkrátka nejde. Ono je to nezrychlý, oni to zkusí dvakrát, třikrát a když vidí, že zkrátka jsou pořád poslední anebo podle ostatních dětí a lidí pomalí, tak se na to vykašlou úplně. Pak se uzavíráte do sebe a cítíte opět pochybnosti o tom, jestli jste dobrý takový, jací jste. Jste dobrý, jací jste. Jste výborní, jací jste, protože jste originální. Žádný jiný jako vy na tomhle světě není. Žádný jiný kluk jako si ty na tomto světě není. Žádná jiná holka jako si ty na tomto světě neexistuje. Každá holčička, každý kluk je tady jenom jednou. A to je to, co bychom měli mít pořád na paměti. To je to nádherný. Nikdo tu není dvakrát. A tudíž nejde dva lidi srovnat. Helejte, já vám něco ukážu. Vemu jabko a jabko. Mám dvě jabka. A teď si představte, že by měli začít soutěžit, který je větší, který je hezčí, který má hezčí barvu, který je dobřejší. Přijde vám to fér, a nebo ne, když na začátku stojí dvě různá jablka. Co myslíte? A přesně takhle je to s dětma. Pro Boha, milé děti, přestaňte se trápit tím, jestli nevyhráváte soutěže a jestli mají lidi kolem vás, i děti kolem vás, pocit, že byste to měli změnit. Změnit by to měli oni v tom, že přestanou se tím trápit taky. Další věc, která je velmi důležitá, je hodnocení ostatních lidí. Často hodnotíme lidi, jako kdyby to šlo podle nějakých tabulek. Ten má 5 bodů, ten má 6 bodů. Ten je lepší v matice, protože napsal písemku do 5 minut a ty jsi to nestih, proto si horší. To si taky vymysleli jenom lidi. Vymysleli si to na vás dospěláci, kteří moc zrovna nepřemýšleli prospěšně. Nemějte jim to za zlé a jenom se zamyslete nad tím, že je to nesmysl. Nelze, prosím vás, hodnotit ani 2 lidi, natož 20 nebo 30 žáků ve třídě podle jedné normy. Pokud se vám něco nepovede u tabule nebo v testu, tak se to zkrátka nepovedlo. Ale z vašeho pohledu to může být obrovský krok dopředu. Popíšu vám proč. Představte si, že máte 2 kluky. Oba jsou stejně starý a oba chodí do jedné třídy. A představte si, že jeden je třeba Honzik a druhý je Petřík. A Honzík s tatínkem od malička počítal a tatínek ho od malička zkoušel a říkal, pojď napíšeme si čísla do 10 a sváně, jestli to stihneš do minuty. Pak říkal třeba, pojď to zkusit ještě rychleji. A takhle formou hry si s ním hrál třeba 1-2 roky, ještě než Honzík šel do školy. A pak si představte Petříka, jehož rodiče s ním rádi chodili hrát fotbal, chodili s ním blbnout do lesa, ale tohle nedělali. A teď si představte, že tyhle 2 kluci se octnou na jedné startovní čáře ve škole. Který myslíte, že bude rychlejší, když dojde na počítání? Honzík, protože už má nějakou zkušenost s počítáním. A myslíte si, že opravdu to znamená, že Petřík je horší? Nebo to jenom znamená, že Petřík se zaměří na počítání, bude-li chtít a časem se to naučí taky, ale nemusí to vůbec nikdy umět rychle jako Honzík, protože to třeba nebude vůbec potřebovat. Pokud se píše nějaký test na čas, z mého pohledu je to velmi traumatizující záležitost a měli by to řešit rodiče ve škole, tak je to pro děti extrémní stres. Pokud máte do 10 minut něco napsat, zkuste si to i vy, dospěláci, něco, co vám není příjemný, něco, co ještě úplně neumíte, něco, co vás stresuje, protože to není úplně to, co vás baví. Tak zkrátka, jakmile někdo zavelí a řekne, běží 10 minut, tak zatuhneme. A zatuhnou i mnozí z nás a mnozí z vás, kteří se teď díváte. A opravdu to neznamená, že pokud se vám to stane, že jste horší a neznamená to ani, že jste
horší než někdo, komu se to zrovna povedlo. Protože ten by byl třeba z tohoto pohledu horší ve zpěvu, v malování, v rychlosti oblékání, v tom, kam doskočíte a tak podobně. Zkrátka, tak to je. Každý z nás umí něco jiného lépe a něco jiného hůře. Je to v pořádku a nemá smysl se tím trápit. Ve chvíli, kdy se tím opravdu budete trápit, tak vaše negativní myšlenky porostou a budete sami sebe strkat pod vnitřní palbu stresu a časem to vyústí v obrovské úzkosti. To znamená, budete se špatně cítit v podobném kolektivu, budete se špatně cítit s nějakým učitelem, budete se špatně cítit s rodičem, s kamarádem, s kamarádkou, budete se bát potkat sousedku na chodbě, pokud vám vždycky nějakým hrubým hlasem vynadá, že jste to tam zaneřádili a tak. Zkrátka tyto všechny nejistoty, strachy a přetlaky, které se na vás valí, způsobí tu vaši úzkost. A teď pozor, teď jsem řekla větu, proti které se hned ohradím. Způsobí vaši úzkost. Každý, kdo pociťuje úzkost, strach anebo nejistotu, se naučil ukazovat ven. Za moji úzkost může učitel Karel. Za moji úzkost můžou oni, protože se mi vysmívají. Za moji úzkost můžou oni, protože mi nadávají. Tak to by to šlo logicky brát podle toho, co jsem vám až doteď říkala. Ale není to tak úplně a není to tak jednoduchý a já se vám teď budu snažit vysvětlit, že to, jak se opravdu cítíte a to, co vy ve vašem životě dokážete, máte pouze a jenom vy ve vašich svých rukou. A to i když si myslíte, že to není možný, protože přece vám lidé ve vašem okolí dělají věci, které vás trápí, leckdy, které vás bolí, leckdy, které vás ničí a dělají to přece oni a vy za nic nemůžete. Ano, vy za nic nemůžete, protože jste nevědomně nechali ostatní lidi, aby přebrali otěže vašeho života. Otěže to jsou takový ty popruhy, kterými někdo řídí koně. Pokud vy se necháte řídit ve vašem životě, tak můžete pak v roli oběti ukazovat směrem ven a říkat, že tito lidé můžou za to, jak se cítíte. A nebo máte druhou možnost, která je naprosto skvělá, která je jedinečná a kterou bych vás chtěla naučit. A to je možnost, že za svůj život budete zodpovídat vy sami, vy se naučíte vytvořit si štěstí, vy se naučíte řídit si svou náladu a vy se naučíte, jak ukončit úzkostné pocity, strachy a nejistotu hned. Možná teď říkáte, že to nejde, že to není možný, protože už se v tom brodíte dlouho, protože vás to trápí měsíce nebo roky. Možná si říkáte, že to je nemožný, protože to slyšíte ze všech stran, podporují vás v tom, říkají, že s tím už nejde nic dělat, že se to jen tak nezmění, že nevíte nebo nevědí, co s tím mají dělat a tak dále a tak dále. Ale ono to vždycky jde a stačí k tomu takových 5 základních kroků, které bych vám dneska chtěla říct a které, dáte-li jim šanci, změní vaše energetické pole. To je to energetické pole, je to, co je kolem vás. Vy to vidíte jenom jako průhledný vzduch, ale každý člověk má kolem sebe energetické pole. Představte si ho jako obrovskou průhlednou bublinu, v které vy jste. A to energetické pole ovlivňuje to, jak se cítíte. Ale na vás záleží, co do toho energetického pole vložíte. Představte si ho jako záhonek na zahradě a představte si, jak bude ten záhonek vypadat, když tam dáte semínka bodláků a zalejete to jen občas, tak vyrostou bodláky, některé uschnou, některé budou trošku povyrostlí. Bude to záhonek nevzhledných, nezdravých bodláků. Tak to vypadá vaše nálada teď. A bude tak vypadat, pokud budete dále do svého energetického pole, budeme říkat do své bubliny, strkat myšlenky a věci, které vám škodí.
A nebo si představte druhou bublinu, která je to průhledná obrovská bublina, je tam záhonek a do toho záhonku jste vybrali ty nejhezčí semínka barevných kytiček a každý den jste je zalévali, každý den jste vytrhávali plevel a vyrostl vám nádherný záhon barevných zdravých kytiček. Ten pocit, když se budete dívat na tento záhon, je úplně jiný. Z něj máte krásný pocit, dobrou náladu. Vidíte zdravý, pestrobarevný záhonek, plný kytiček. Je to rozhodně lepší pocit, než když se podíváte na první záhonek, kde jsou odumírající uschlé bodláky. A teď jde o to, abyste se naučili pracovat s vaší náladou a s tím, co máte tady uvnitř, tak, abyste měli ten záhonek plný pestrobarevných kytiček. První věc, kterou je třeba udělat a která je velmi důležitá, je ocenění toho stavu, který máte. Možná teď říkáte, ty jsi se zbláznila, mě je opravdu špatně. Jsem zalezlej nebo zalezlá doma, nebo nemám kluka, holku, nemám kamaráda, kamarádku, nemají mě rádi rodiče, nemá mě ráda učitelka, zkrátka cítím se blbě. A já teď po vás chci, abyste ocenili to, co máte. Čekejte, já se musím napít. První krok je ocenění toho, že vám záleží na tom, jak se cítíte. Kdyby vám na tom nezáleželo, tak se nezaobíráte tím, že je vám blbě. Nebo špatně. Jo? To znamená, ať se teď cítíte jakkoliv, oceňte to, že se tak cítíte a řekněte si. Já bych si třeba řekla, milá Báru, teď je ti opravdu špatně, trápí tě tyto věci, ty bych si vyjmenovala, ale oceňuju na tobě, že ti to není jedno, že to chceš změnit, protože to je obrovská věc. Ne každý člověk má snahu a sílu chtít to změnit. Pokud to tak máte, tak máte úžasnou startovní pozici a už teď, pokud to oceníte a pochválíte se za to, tak jste udělali obrovský kus práce. Druhý bod, okamžitě si přestaňte vyčítat, co všechno jste podle vás udělali špatně, ať jde o cokoliv. Ať jde o to, že jste někomu něco vzali, někoho jste urazili, s někým jste se pohádali. Ať jde o to, že jste brali špatné látky, ať jde o to, že jste zkusili kouřit, ať jde o to, že jste něco ukradli. Ať jde o to, že jste se s někým hádali. Přestaňte si to vyčítat a pochopte jednu důležitou věc. Každý z nás v každé chvíli udělá cokoliv pro to, aby se mu ulevilo. Proto tolik z vás sáhne po něčem, o čem víte, že vám to bude časem škodit, anebo to nevíte a pak to pochopíte, až když je pozdě. Zkrátka, ať jste udělali cokoliv, tak v tu chvíli, když jste to udělali, ať už jste na někoho vychrlili nadávky, nebo jste někoho praštili, nebo jste někomu něco vzali, tak jste to udělali proto, aby vám se ulevilo, abyste získali lepší pocit, abyste to ze sebe dostali, abyste měli jiný myšlenky, pokud jste utekli k nějakým špatným látkám nebo alkoholu, abyste aspoň chvíli poznali pocit, jaký je to něco mít, pokud jste něco někomu vzali. Přestaňte se hned teď za to soudit a přestaňte si to vyčítat. Je to bod 2 a je to velmi důležitý, protože ať už jste to udělali z jakéhokoliv důvodu, tak ten důvod, co byl zatím, byl, že se vám mělo ulevit. To, že se vám neulevilo a bylo to pak mnohem horší, jste jenom nedomysleli. A stane se to každému. Bod 3. Úzkost, kterou pociťujete, strach a nejistotu, nemůžete vymazat. Jak někdo říká, že to jde vymazat. Ne, to nejde. Představte si, že stojíte před lednicí, kterou otevřete. Co cítíte? Cítíte chlad, jděte si to zkusit. A představte si, že byste měli dělat, jako že tam ten chlad není, když tam stojíte. To je nesmysl.
je normální, že tam ten chlad je, jako je normální, že v každém jednom životě přijde člověku stav, kde cítí úzkost, nebo strach, pochybnost, nejistotu a tak dále. Vy nemůžete dělat, jako že to tam není, ale můžete to vystrčit, takzvaně. Vystrčit, to znamená zavřít tu lednici a to znamená v té vaší náladě jít k bodu 4, dát pozornost tam, z čeho úzkost nemáte. To znamená, pokud například víte, že teď se trápíte a trápíte a trápíte tím, co vám kdo řekl, co vám kdo udělal, co vám kdo dělá, co vám kdo udělal nebo co vy si děláte, tak přestaňte na to myslet. A kdykoliv se přistihnete, že na to myslíte, ať je to cokoliv, tak okamžitě tam nasadíte něco, z čeho vám je dobře. Vybavte si nějaký krásný okamžik z vašeho života. Každý ho má. Kdy vás někdo pochválil, kdy jste něco dokázali. První rande, první kamarádství, první pusu, první cokoliv. Vybavte si cokoliv ve vašem životě, z čeho se cítíte dobře. Když jste odevzdali hotovou práci, nebo když vás pochválila paní učitelka, pan učitel, kamarád, kamarádka, když jste udělali někomu radost dárkem nebo něčím jiným, když vás přitulil rodič anebo někdo jiný, zkrátka najděte si to, z čeho vám bylo ve vašem životě dobře a jakmile přijde úzkost a vy v uvozovkách ucítíte chlad, to znamená bojím se, cítím se nejistě, mám strach, tak tam okamžitě dáte do hlavičky tu myšlenku. Například, jak jste někomu udělali radost a máte za úkol jí znova prožít. Zavřete oči, představte si tu situaci a představte si, jak jste se cítili krásně. Udělejte to hned. A pak přejdete do bodu 5, který je o tom, že začnete ve vašem životě dělat více věcí, z kterých se cítíte dobře, z kterých se cítíte lépe. Stačí o malinký kousek, jo? To znamená, pokud vím, že když se budu zaobírat tím, že mě nepřijali na střední školu, tak se budu cítit špatně, tak se začnu zaobírat něčím jiným. Například jednotlivými kroky, které vedou k nápravě. Napíšu si osnovu a napíšu si tam, že si musím naučit toto, toto, toto a že zkrátka, dokud to nebudu umět, tak si to budu odškrtávat a budu svou pozornost dávat na tu cestu, po které jdu dopředu a ne na to, co už se stalo. V tom bodě, ve kterém teď jste, ten je tady, tvoříte to, co bude. Každou myšlenkou, každým vaším slovem si do života zvete to samý. Pokud budete ostatní děti nebo lidi, spolužáky, spolupracovníky, to je fuk, pomlouvat, kritizovat je, mluvit o nich ošklivě, budete neustále je řešit, tak to samý budou dělat lidi vám. A nebo se můžete rozhodnout, že do vaší bubliny dáte něco jiného. Pokud vás někdo se bude snažit ponížit nebo urazit, tak si řeknete, to je jeho. Víte, to říkal můj děda mě. Vždycky, když mě někdo urazil nebo se mi smál, tak říkal vždycky si, Barunko, řekni, že to, co říkáš ty, je tvoje. Proto ty se k lidem chovej s respektem. Chval spolužáky, řekni jim něco hezkýho. Najdi na nich cokoliv, za co jim můžeš říct něco hezkýho. Podpoř je, pomůž jim, ale nekritizuje. Protože to, co my říkáme, to svědčí o tom, jací jsme my. To, co vám říkají ostatní, ať je to cokoliv, to s vámi nemá nic společného. Pokud vás někdo pomlouvá, pokud vás někdo kritizuje, pokud vás někdo uráží, pokud se někdo snaží vás zesměšnit, tak to svědčí jenom o tom, že je takový on. Že on má takový názor sám na sebe. Neumí se s tím vyrovnat, je zkrátka ve špatný a jedovatý a černý bublině. Vy máte možnost do té svojí bubliny dávat jen hezký věci. A když zvenku k vaší bublině přijde něco ošklivého, tak si představte, jak ta stěna, ta průhledná stěna vaší bubliny, toho balónu, to odrazí zpátky k tomu, kdo to řekl a k vám to nepřijde. A jakmile si to představíte, tak znova
Na okamžik, ať jste kdekoliv, zavřete oči a představte si to, o čem jsme mluvili, tu situaci, kdy vám bylo krásně, kdy jste měli radost. A představte si ji naplno znova, aby se vám ulevilo a aby do vaší bubliny nemohlo přijít nic z té bubliny toho člověka, který se vám nějakým způsobem snažil ať už vědomně, anebo nevědomně ublížit, protože bubliny nezná. Snažte se takto k tomu přistupovat. Vždycky, když ve vašem životě bude něco, co vás trápí a co se vám zdá těžký, tak si připomeňte, že pouze a jenom lidé, kteří překonávají těžké věci a rozumí tomu, že nemají nic společného s nimi, ale s tím, co prožívají ti lidé, kteří jim to dělají, se dostanou ve svém duchovním vývoji nejdál. To znamená, dostanete se nejblíž ke svému srdíčku. S každou jednou chybou získáváte zkušenost a víte, že už příště to dělat nebudete. S každou jednou věcí, kterou se vám snaží někdo něco podstrčit, si můžete trénovat bublinu. To znamená, že tu věc odpérujete na té neviditelné straně od vás pryč a představíte si něco krásného, o čem víte, že jste z toho měli ve vašem životě radost. S každým jedným příběhem, který takto dokážete vyřešit, se vracíte zpátky sami k sobě, ke svému majáku v srdci. Tak jako to dělá Luna s Pájou každý den v knížkách Luna z Luna. Pokud jste je nečetli, tak si je přečtěte. Luna z Luna jsou knihy, kde se naučíte veškeré techniky, nejenom techniku s bublinou, které vám budou pomáhat, ať je vám 10, 12, 15 nebo 18 a nebo 30, protože jsou to věci, které po cestě vašeho života můžete používat každý jeden den. A vy, když to budete dělat a nestratíte se někde na nějaké odbočce moc často, tak zjistíte za pár týdnů, že se všechno kolem vás změnilo. Že lidé, kteří se vám smáli, děti, které vás ponižovaly, se na to vyprdli, lidově řečeno. A začnete také poznávat to, že už nebudete mít chuť někomu vracet jeho ošklivé věci, protože budete vědět, že byste si je dali do svojí bubliny. A také zjistíte to, že není vůbec ostuda, když se vám něco nepovede, ale naopak je dobrý to, co jste se z té chyby poučili, to, co jste se naučili. Také zjistíte to, že pokud se někomu nelíbíte, tak je to v pořádku a je to jeho názor, protože vy jste originál, vy jste tady jenom jednou a nikdy nemůžete vypadat jako někdo druhý. A zjistíte také to, že když naučíte dávat si lásku, naučíte milovat se sami sebe, tak teprve potom můžete milovat všechny lidi kolem vás. Protože dokud člověk nemiluje sám sebe, tak vypouští věci, které ho pak mrzí. A tak právě se děje to, že lidé, kteří se nemají rádi, kteří o sobě pochybují, jsou zlí na ostatní. Proto se to děje. Tudíž, kdyby se vám to někdy přihodilo znova a znova a znova, nepouštějte tu své bubliny a zkuste si s dávkou soucitu říct, že ten člověk se nemá rád. Proto má potřebu vám ubližovat. S váma, jako takovýma, to nemá nic společného. Vyzkoušejte to, já budu moc ráda, když mi napíšou rodiče nebo i vy do komentáře, jestli tomu rozumíte. Pokud se chcete na cokoliv zeptat, tak se zeptejte. Taky mi napište do komentáře, jestli byste s rodiči chtěli přijet na vědomý kemp, kde bychom se sešli v partě několika desítek rodičů a dětí a tyto techniky bychom si tam společně probrali. A já vám přeju, aby vaše úzkost odplynula skrze těch 5 kroků, které jsme se dneska naučili. Protože pamatujte, otěže svého života si můžete vzít zpátky do svých ručiček vy a tvořit si přesně to, co chcete. Vy máte tu moc. Vy jste se sem proto narodili. A ať se kdokoliv vám snaží říct cokoliv, tohle je jediná pravda.
Mějte se krásně, milé děti, milí dospívající, milí rodiče, a budu moc ráda, pokud toto video nasdílíte všem těm, kterým by mohlo ukázat cestu. Mějte krásný den a budu se na vás těšit u příštího vysílání. Ahoj a naschledanou.